Ahoj, vítejte u videa, které bude tentokrát o tom, jak na slimáky bez chemie. Slimáci a plzáci jsou opravdu škodná, pokud jsou v zahrádce přemnožení. Dokáží i přes jedinou noc zničit veškeré úsilí, které jsme měli s předpěstováním sazeniček. Specializují se především na mladé, šťavnaté a křehké listy, například salátů nebo také košťálovin. Pojďme si tedy říct nějaké tipy, jak bojovat se slimáky a plzáky bez chemie, protože tu já v zahrádce nerada používám. Tipy bych rozdělila na takové dvě základní skupiny. První skupina jsou takové ty preventivní tipy, jak předejít tomu, abychom měli velké množství slimáků na naší zahrádce. No a potom druhá skupina tipů budou takové ty, když už máme mnoho slimáků na té naší zahrádce, jak s nimi bojovat a jak ochránit tu naši zeleninu před tím, aby jí snědli slimáci a plzáci. Pojďme tedy hned na tu první skupinu tipů, které jsou preventivní. Jak předejít tomu, abychom měli velké množství slimáků na naší vlastní zahrádce. Slimákům a plzákům vyhovuje vlhké a stěnné prostředí. Proto se snažíme mít takovýchto zákoutí na zahrádce co nejméně. Prvním z tipů tedy je posekat trávu nakrátko. Příjemným prostředím a dobrým úkrytem pro slimáky je dlouhá tráva. Proto tedy pojďme posekat trávu nakrátko, abychom jim tento úkryt odebrali. Dlouhou trávu míváme často v místech, kde se sekačkou těžko dostáváme, jako jsou například keře, angrešty, rybízy a tak podobně. Pojďme ale i v těchto zákoutích držet trávu nakrátko. Kromě nakrátko posekané trávy zahrádce je také dobré ji držet odplevelenou. Plevel v záhonkách a v okolí záhonků udržuje také vlhké a stinné prostředí, které slimákům vyhovuje. Dobré je tedy mít zahrádku krásně čistou a odplevelenou. Pojďme slimákům odebrat ještě další možnosti úkrytu, jako jsou položené věci, například složená prkna, kameny, květináče a plachty, které by mohly vytvářet vlhké a stinné prostředí pro slimáky. Je tedy dobré si na zahrádce tyto věci poklidit a také po každé práci, kterou na zahrádce děláme, když jdeme domů, pozbírat veškeré konve, nářadí, prkénka, laťky a všechno uklidit, abychom nevytvářeli prostředí, ve kterém by se mohli schovávat. Pokud potřebujete mít na zahrádce uskladněná prkna, kameny, případně další takovéto věci, tak se snažte je mít alespoň uskladněné na druhé straně zahrádky, než máte záhonky. To samé platí také pro květináče, ve kterých pěstujete rostliny přímo na zahradě. V květináčích se například často pěstují kanadské borůvky, které potřebují kyselou půdu, kterou na zahrádce málo kdo z nás má. Pokud máte takovéto květináče s rostlinami na zahrádce, snažte se je také umístit dále od záhonků, protože i pod takovýmito květináči se slimáci často rádi schovávají. Jak už jsem zmínila, jsou některé rostliny, které mají slimáci velmi rádi, jako jsou například křehké saláty nebo brukvovitá zelenina. Velmi rádi mají také například rebarboru, která svými velkými listy skýtá krásné, chladné a vlhké stinné prostředí pro slimáky. Proto pokud budete rebarboru pěstovat, zkuste ji umístit ne do středu zahrady, ale někam na okraj, dále od záhonků. Pak jsou také ale rostliny, které slimáky odpuzují, které slimákům nechutnají. Jsou to takové ty tvrdší nebo hořké rostliny, jako jsou bylinky typu tymián, šalvěj. Také je odpuzuje měsíček, případně lichořeřišnice nebo třeba také levandule. Můžete tedy své křehké saláty schovat například mezi tyto rostliny a tím je částečně ochráníte. Jak už jsem zmínila, slimáci mají velmi rádi drobné a křehké sazeničky. Proto pokud budeme zeleninu přepěstovávat do větších, zdravějších a silnějších sazenic, ty budou slimákům lépe odolávat. Pokud budou mít tedy rostliny například 3, 4, 5 pravých listů, než je vysadíme na záhonek, budou mít více možnosti přežít útok slimáků. Čím drobnější a křehčí rostlinka bude, tím snáze ji slimák zahubí celou. Abychom ještě slimákům trochu stížili podmínky, snažme se zalévat především v ranních hodinách. Pokud budeme zalévat ráno, přes den povrch půdy vyschne a nebude tolik lákat slimáky. Nebude to pro ně tak příjemné prostředí. Takovým posledním preventivním tipem je vytvoření bariér proti slimákům. Bariéry slimákům můžeme vytvořit opravdu různým způsobem.
Například jedním z nich jsou pichlavé větvičky. Slimáci neradi překonávají překážky, které jsou ostnaté, pichlavé a hrubé. Proto pokud budeme kolem rostlinek nebo přímo kolem záhonu pokládat pichlavé větvičky například z ostružiníku, z trnky nebo z růží, případně dalších pichlavých rostlin a keřů, můžeme částečně naše rostliny ochránit. Dalším tipem, jak vytvořit bariéru proti slimákům na záhonku, je použití skořápek od vajec. Pokud podrtíme skořápky od vajec a rozsypeme je v takovém pásu širokém alespoň 10 cm, slimáci přes něj nepřelezou. Stejně můžete také použít kávovou sedlinu, která není ani ostrá, ani pichlavá, ale kofein, který obsahuje, je pro slimáky jedovatý. Proto můžete tedy kolem rostlin nebo kolem záhonů posypat kávovou sedlinu, anebo můžete také použít pás z pilin, který polijete tureckou kávou, včetně kávové sedliny. Výhodou použití kávové sedliny je, že je to současně také hnojivo pro dané rostliny. Nevýhodou ale je, že po prvním dešti musíte aplikaci zopakovat. Jako bariéru můžete také zkusit použít posypání hrubým pískem anebo popelem. Další skvělou možností, jak vytvořit bariéru proti slimákům, je použití mědi. Slimáci totiž v kontaktu s mědí pociťují takové drobné elektrické impulzy, které jsou jim velmi nepříjemné a měď tedy nepřelezou. Máme takové tři základní možnosti, jak můžeme měď zahrádce využít proti slimákům. Jednak můžeme vytvořit takové pásky, takové límce kolem jednotlivých křehkých rostlin, jako jsou například rostliny dýní nebo cuket. A tyto rostliny můžeme zasadit a ochránit límcem z mědi, který bude například 10 cm široký. Pokud máme vyvýšené záhony, máme tu další možnost, a sice kolem dokola záhonu na to bednění připevnit měděné pásky, které budou alespoň 3-4 cm široké, aby je slimáci nepřelezli. Pokud dáte dva pásky za sebou, bude to ještě lepší. Další třetí možností, jak využít měď, jsou měděné drátky spletené do takového plůtku nebo chcete-li ohradníčku, který můžete také lehce zapustit do hlíny, aby vám slimáci nepodlézali. Takovéto měděné plůtky už můžete také koupit, nemusíte je vyrábět. Další bariérou je vytvoření převisu. Pokud kolem záhonu vytvoříte například z plechu převis, který bude takto do U, slimáci nedokáží takovýto převis překonat. Fyzicky je to pro ně nemožné. Proto pokud máte lehce vyvýšené záhony, můžete kolem dokola udělat takovýto převis a slimáci se vám k zelenině nedostanou. Další tipy, které si řekneme, jsou na boj se slimáky, kterých máme prostě na zahrádce příliš mnoho. Podívejte se na své záhonky a vytipujte si ta místa, kde slimáci útočí nejvíce. Budou to pravděpodobně místa, kde máte saláty nebo brukovitou zeleninu, případně křehké drobné sazeničky. Co je moc zajímat nebude, je většinou cibule, česnek nebo třeba petržel s pažitkou. Nejúčinnější metodou, jak na slimáky v zahradě bez chemie, je nalákat je a pozbírat. Jinými slovy tedy vytvořit jim prostředí, které bude vlhké a stinné, kde se budou chtít schovat. A na tomto místě je potom najdeme, pozbíráme. Najdeme tedy vhodné místo, které navlhčíme a přikryjeme kusem lepenky, který připevníme kameny, nebo můžeme také položit na toto vlhké místo prkna. A pod těmito prkny druhý den ráno najdeme schované slimáky. Možná je tam nenajdete úplně každé ráno, ale určitě je to účinná metoda, jak je nalákat, najít a pozbírat. Pokud máte vyvýšené záhony, můžete stejným způsobem navlhčit okraj záhonu a přiklopit to prknem. Ráno by se tam tedy měly také najít v úkrytu nějaké ty slimáky. Podobně mohou také zafungovat například slupky od pomeranče nebo grapefruitu, které vám zbydou z odšťavňování. Stačí vytvořit jenom drobný otvor, aby slimáci měli kudy vlézt dovnitř a tyto slupky je nalákají a budou pro ně skvělým úkrytem, kde je potom najdeme a pozbíráme. Nalákáte tak možná i jiné drobné živočichy, ale nám jde především o sběr těch slimáků, které tento úkryt přiláká. Další úspěšnou, ale trošku náročnější metodou je sběr slimáků za tmy. Především nad ránem bude tento lov na slimáky úspěšný, protože slimáci v noci vylézají a právě v noci si pochutnávají na naší zelenině. Proto stačí nad ránem vyrazit s baterkou na záhony a poměrně hodně slimáků tak pozbíráte. Další velmi účinná metoda na to, jak pochytat slimáky, je použití piva.
Samozřejmě použijte nějaké starší, vyčpělé pivo, protože toho čerstvého by byla velká škoda. Stačí pivo nalít do sklenice a tu zapustit do záhonu. Slimáky toto pivo velmi láká a ve sklenici se potom utopí. Nevýhoda této metody ale je, že slimáky láká také ze širokého okolí, proto můžete také nalákat i slimáky od vašich sousedů. Říká se, že pivo naláká až 200 metrů vzdálené slimáky. Pokud je vám piva líto, zkuste použít kvásek. Nebudu tu raději rozebírat, jak s pozbíranými slimáky nakládat. Morbidních příběhů máme všude kolem sebe mnoho. Pokud se vám ale příčí jejich život ukončit, můžete například tyto slimáky odnášet na kompost, protože nepohrnou kromě šťavnatých salátků také povadlými rostlinami, případně zbytky z kuchyně. Pokud budete kompost pravidelně zásobovat zbytky z kuchyně, slimáci nebudou mít důvod kompost opouštět. Pokud nechcete slimáky sbírat sami, můžete si na pomoc vzít kačenky indický běžec. Indický běžec si na slimákách velmi pochutnává a pozbírá je za vás. Toto řešení je ale samozřejmě pro lidi, kteří mají trošku větší zahrady a nevadí jim o kačenky pečovat. Výhodou indického běžce, kromě toho, že vás zbaví veškerých slimáků, je také to, že vám dodá nějaká ta vajíčka. A samozřejmě s kačenkami je velká zábava. Chov kačenek ale samozřejmě není pro každého, potřebujete nějaké místo, kam je umístit, nějaké jezírko a také se o ně potřebujete občas postarat, především přes zimu. Další možností je přilákání jiných predátorů do vaší zahrady, kteří si na slimácích a plzácích smlsnou, jako jsou například ježci, užovky, slepíši nebo třeba i ropuchy a skokani. Stačí jim tedy vytvořit příjemné prostředí, jako je vytvořit jezírko, nějaká hromádka klacíku, suchého listí nebo dříví. Existují samozřejmě také preparáty proti slimákům, které si můžete koupit, ať už jsou založené na parazitických lísticích nebo na chemickém základě. Abyste dlouhodobě udrželi vaše záhonky bez slimáků, je potřeba především pravidelnost a disciplína. Vyberte si několik preventivních typů a některé ty typy na boj proti slimáků a ochranu vaší zeleniny a tyto používejte pravidelně, trpělivě a hlavně průběžně. Doufám, že vám toto video bylo zajímavou inspirací. Pokud ano, tak mu dejte palec nahoru nebo napište nějaký pěkný komentář. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, budu moc ráda, pokud dole pod videem dáte tlačítko odběr. Doufám, že se vašim rostlinám bude krásně dařit, nebudete mít problémy se slimáky, mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu.